Samozřejmě jsem rád a že můžu hrát ještě rok. Doufáme, že první ligu, že ji co nejrychleji zachráníme a budeme se moc soustředit na novou sezonu. A doufáme, že ta nová sezona bude lepší než tady ta. Motivace, láska k fotbalu, miluji fotbal asi tohle to. Ne, tak s Jipšou se znám osobně, s ním jsem hrál dříve ve Blonci. Něco si řekneme si čau dětku, jak ještě dlouho a takhle. A se za Vošem, s tím se osobně neznám, takže tam nic neprobíhá. Trošku to už takom pocitu, ale říkám, věk jenom číslo a já se snažím, když něco bolí, tak regeneraci a všechno k tomu podjezdu, takže jsem profik, takže se k tomu musím přizpůsobit.